No hele, Maďo, a samotný ten turnaj teda, samozřejmě jako na potvoru jste na Čechy šli ve čtvrtfinále, no, že jo? No, ještě v prodloužení. V prodloužení? No, no, to bylo jako jedno mý takový přání, aby jsme nehráli proti našim. Jo. Blbý, stojíš na střídačce, hrajou naši hymnu, teď, co to máš za dres? Jo. Ale zase ten hokejový bůh tohle chtěl, si myslím. Jo? To je prostě, říkám, hele, cokoliv, s kýmkoliv, jakkoliv, jenom prostě ne s naším. No, takže to bylo to vítězství, takhle důležitý vítězství na olympiádě pro mě. Já si vzpomínám, jak tam všichni kluci v kabině, že jo, dokážete si to asi představit, že jo. A neříkám, nebudu zase lhát, jo, ne, neříkám, že mě to netěšilo, pak když prostě si oblíkneš ten dres a prostě seš na druhé straně, bohužel, tak chceš vyhrát, jasný to, já jsem nešel do toho zápasu a já si přeju, aby jsme prohráli, to vůbec ne, jo, to ne, ale je to takový divný pocit, jako vyhrát takovýhle zápas, no, takže to jsem říkal, to chci mít, to hlavně ten zápas celkově co nejrychleji za sebou a ještě to šlo do prodloužení, no, říkáme. Moc rychle nebylo. No, tak, ale to, no, ale hele, postavili se nám prostě do cesty, no, tak jsme museli. Museli jsme vyřadit. Ale a finále proti Švédům, to je ten Forsberg, ten gol. Ty si o penaltu dvě sil, jednu si dal, jednu si nedal, že jo? To je škoda, no. Dokážeš jenom popsat ty nervy, když jezdíš penalty ve finále olympiády. No. Spíš je to něco, co teďka ještě odskočím, co asi do konce života, já o tom mám, já nevím, teď už tolik ne, ale dřív jsem to měl jednou týdně, o tom nějaký sen, prostě to mě tak mrzí, tohleto, že to si nedokážeš představit a my jsme opravdu byli, takhle jsme byli od zlata a hlavně jak se to vidělo, to bylo pět penalt celo, my jsme, já, Pokory a první dva jsme dali. Oni první tři nedali, pak my jsme už tedy nedali nic, to pak nám stačil jeden nějaký prostě trapnej nějaký gól, nicméně dobře. I to, že my jsme pak už ty tři kluci nedali od nás, ale oni nedali, asi se nepletu, a myslím si, že se první tři nedali, takže oni pak už museli dát čtvrtý a pátý, oni dali v takovém tom dali ty poslední dva. No pak někdo jel ze Švédu, myslím Hakan Lup, asi se nepletu, no pak jsem jel já, no mohl jsem vlastně vyhrát to zlato tím letím, kdybych dal tenhle ten trest nějak, nedal, no pak jel Forsberg, dal si tam tenhle tu sračku do jedné ruky, no a pak jel Pokory, který to ještě mohl jakoby vlastně srovnat a ten nedal taky, no. No, je to těžký, hrozně nerad na to vzpomínám. A vy jste ještě ten zápas, vy jste prohrávali. Ve třetí jste to otočili, jo. Pět minut do konce a oni vám se vyrovnali ještě minutu do konce, no, nějak, no, takhle. No. Jako, no, smůla, no.